Vypíná se na okraji Lovosic do nadmořské výšky 570 metrů. Vedou k němu cesty nejen z Lovosic, ale i z Malých Žernosek, Opárna a Bílinky. Na jeho svazích se nachází národní přírodní rezervace, kterou prochází naučná stezka Lovoš-Boreč. K Lovoši těsně přiléhá nižší vrch Kybička. Hojně se zde vyskytují chráněné druhy rostlin, jako například kosatec bezlistý, bělozářka liliovitá, třemdava bílá a další. Lovoš je jediným vrchem v Českém středohoří s turistickou chatou na vrcholu. Dokončena byla v roce 1930 na místě dřívější stavby. Koncem minulého století u ní byl obnoven pamětní kříž, který tam kdysi nechala postavit matka 3 dětí, jako vděk za to, že tu její děti šťastně přestály silnou bouřku. Za výstup vás Lovoš při dobré viditelnosti odmění pohledem na město, na další kopce Českého středohoří, do kanionu Labe s proslulou portou Bohemikou a žernoseckými vinicemi i do širšího okolí Polabí se vzdálenou horou Říp.